Vážení diváci, přeji vám dobrý večer. Jen připomenu, že máme úterý 18. prosince a že tady v televizním studiu Saska je vše připraveno k našemu losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře. Přeji vám hodně štěstí. Prvním vylosovaným číslem a zároveň číslem královským je číslo 53. 10. 77. 67. 46. 69. 71. 75. 7. 80. 73. 22. 66. 76. 28. 36. 45. 61. 58 a 65. Ve hře Šance milion losujeme toto šestičíslí. Jedna, tři, sedm, čtyři, čtyři a nula. V úterý 18. prosince byla ve hře Šťastných 10 tažena tato čísla. 7, 10, 22, 28, 36, 45, 46, královské číslo 53, 58, 61, 65, 66, 67, 69, 71, 73, 75, 76, 77 a 80. Šance milion 137, 440. Vážení diváci, dnešní losování končí. Já blahopřeji všem výhercům a věřte, že i vaše sny se mohou splnit.